Lidé mi často říkají, že jsem myšlenkami mimo. A to je pravda. Často se přistihnu, že přemýšlím o dalším focení a o tom, jak ho zlepšit. Někdy si říkám, proč si s každou fotkou dávám tolik práce. Chci si rozšířit obzory a stát se lepším fotografem. Vášeň a inovace jsou klíčem k mému úspěchu. To jsou důvody, proč to dělám a proč fotím. Stát se lepším.